160 bohemistů z celého světa se zúčastnilo již 4. kongresu světové literární vědné bohemistiky. Letošním tématem byla jiná česká literatura. Jako je gender, rod, která souvisí s jinými médii, než je kniha a než je tisk, takže my tady nemluvíme často o spisovatelích, kteří by psali jenom perem na papír, ale píšeme o spisovatelích, jejichž díla jsou adaptována pro film, pro televizi, která přecházejí z divadla do komiksu a tak podobně. A co na to říkají hosté kongresu? V České republice je to vynikající akce, ne protože mě osobně pozvali, ale protože se někdo tady zajímá, co ty lidi ze zahraničí, jak to vidí zvenku. Já jsem taky tady byla před 5 lety, to se vůbec nezměnilo, já si myslím, že to je stejná úroveň a stejná kvalita a už se těším na ty konferenční příspěvky. Kongres není klasická konference tím, že by měla hlavní téma, a takže to může vypadat trošku jako mozaika. To má své výhody, protože je to pestré. Součástí kongresu bylo také mnoho doprovodných akcí, například návštěva představení Máj v podání Báry Hrzánové v divadle Viola. Mám radost, že to jde a že to vychází, o co já se snažím přenášet příběh, který je příběh v tom Máji, tak vtahovat lidi do příběhu. Poslechněme si tedy první verše Máchova Máje. Byl pozdní večer, 1. Mai. Ein Abend Mai der Liebe Zeit. Zu lieb die Turteltaube schreit im duftgen Fichtenwald herbei. Om kärlek saftig mossa bad och kärlek trädets blomning ljög till rosens ljuva vällukt smög sig nektergalen hen och kvad. Håsu pömenan bimilsron gottongol lorehago. Håsu gadangjärinan sarudul pohago. Taran uji hessaran sarangya numbucharom taron komun. Planoucí tam, co slze lásky. Kareshinek Maha.